Tak ještě vás, Sandra. A čo vás sem dali? Vás vítáme u dnešního videa a dneska to máme video z jaké hry? Jsme tady v Minecraftu, z jaké minihry budeme hrát. Ano, dnes jsme na serveru Survival Games a zahrajeme si hru jménem. UHCRAN, takže ano. Jdeme na to. Takže už tady máme arénku za chvilku a ano, jsme tady čekáme. Ano, za 4 sekundy. Za 3. No a vidíte teda pohledy nás obou. Protože je. UHCčka jsou zrovna taková hra, že tam možná ty pohledy budou lepší, když budou oba. Oh, zajímavý pojom. OK. Já teda budu klikat na dřevo, abych to viděla. Tam je hned kývka, to vypadá, nebo něco takového prostě. Maybe. Já mám teda digra, nemá ten klasický. Nemá nic, ale tam jsou redstony hned. Tohle je ten dobrý biom. Yep. Kašnu. Já mám teda můj černobílý skin stále. A už no, nestále, na videí jsem ještě neměl. Fakt? Mm-mm. A jo, tak dobře, tak mám černobílý skin, děcka. Tak pro informaci a... Ale už si ho budu dávat pryč, že mám asi před... Jediný Minecraft, který jsme za poslední dobu točili, tak byly zprávy, hele. A tam nikdy true. Nemáš tenhle. Tam musíš mít vždycky... Jo, králik, který spadl ze stromu. Vypadá hned kývka, ano, je to, asi zajdu. Nele, je to nařízené vládou České republiky? Co? Jasný. Jo. Tak to bych asi měl poslouchat, že? Se piš. Ok, protože já už mám asi kývku, hele. OK, já se průkopat asi pod sebe, to je pro mě nejefektivnější způsob hry, pokud najdu nějakou extra kejvku. Okay, já jsem teda našla v tom, že jsem si zašla k ty redstone tady dál. A tady jsem našla kejvku, jako tady to bude pro mě dobrý. Ale zase okay. Musíme mít co nejvíc levelů, knížek a všeho, že? Protože můžeš mít diamantu, kolik chceš, ale jak nebudeš mít prostě ten enchant na ty levely, no. Tak seš hajzu. To já ne. No hele, uhlí. A hlavně jako jak já tady teďka sbírám ty jabka, tak je potom důležité mít i goldy, že? Ups, kývka to úplně není. Bo jak si mít 17 jablek, ale 4 goldy není moc jako profitabilní. To vypadá, že tady máme týpky, ne? Já jsem nikoho neviděl a mám strašně malo render distance. Kámo. A ty jsi v nějaké kývce? Ne, já jdu teďka kopat pod sebe, jsme u bordu. Jako, nebo jako prostě pod zemí? Nejsem ještě. Protože tady poblíž mě byl nějaký týpek v podzemí, víš, takže tady někdo bude poblíž. A je to tam někdo je, no. Ok, tak to nebude asi můj. Nebo z největší pravděpodobností nebude můj. Já to zkusím prokopat tady. No, tam je. No, já se jdu. No, hele, já se jdu podkopat. Podkop se, no, problému. Naštěstí neporušuju základní pravidlo Minecraftu, protože nekopu přímo pod sebe. Mm-hmm. Což je důležité vědět. A dokopu se zhruba na úroveň 10 až 12 a tam budu, ne že bych jako, budu branch mine, že? Taky se kopu. Ale nebudu hledat jakoby přímo kejvky, ale budu hledat lava půly. Protože díky těm lava půlům jsem schopen najít kejvky. Protože většinou tak bývá, že jako je to napojit na nějakou kejvku. Mm-hmm. Takže já to chci krásně využít a jsem zatím na úrovni ty brdy 26. Jsem tak. A nenašel jsem jako za tu dobu, a obsidian. A já jsem našla kejvku. Okay, tak. tak já načím ten obsidian. Tak nemusíš jsem našla, akorát, tak já nemám ani diamanty na to, bych to natěžil. Mm, to je to rovno. Tady slyším i vodu, takže by to stejně tříště později našla. Tam, že někdo spáchal dobrovolnou sebevraždu do lávy. No, tak ono to dobrovolný možná být nemusela, ale... Nemusel a nechci rušit dvě úložiště hned u sebe. OK, tak to gratuluji a já jdu, že branch majíť. Já to vám musím říct to povídku, my jsme... To je ono, ale my jsme tam běhl prostě Alex, bez věcí totálně. Já nechci rušit, by the way, dvakrát okay. Zase. Ty vole. No, běžel tam Alex to jen bez věcí, říkám, OK, tak to bude bez problému, toho dám na pár hitů, že jo, tak jsem ho dal na pár hitů. Okay, no, tak je to jednou žiště a bylo velký. Ale kolik, kejvka? Ale kolik věcí z něho vypadlo? Jako já reálně nechápu, proč si to jako neobjel, okay, třeba dělal nějakou challenge, jo, možný všechno. Jakože no armor challenge. To
by nebylo špatný, no. Takže tak, no, ale jako fakt, jako on tam měl reálně třeba 50 goldů. Mm-hmm. Takže to bylo fakt jako úplně, že nádherné, protože čím víc goldů, tím víc golden apple, a čím víc golden apple, tím víc ještě životů. Ale ty jabka, že jako na jednu stranu. No tak jabka, to já vždycky jako, o jabka jako nouzi nemám, protože já vždycky žijeme minimálně strávím. Ondro, tradice, našla jsem slepici v kejvce. A nechci rušit. Je. Yeah. 57 dia, ok. Good luck. Mám 24, zatím 25, 26. No, co jsem ti říct? O čem jsem mluvil? O nějakém tom borci. Mhm. Jo, o těch jabkách. Že já vždycky, než jdu do kejvky, tak si prostě nazbírám aspoň těch 15-16 jablek. Protože je dobrý mít prostě nějakou jablečnou jistotu. Řekněme, kolik mám těch ironů? 50, ok. Irony už nechám ironama. Irony už každou. Tady se podívám jenom rychle, jestli tu... Jako, jelikož vím, že už mám určitě na full set dia, tak nepotřebuji sbírat irony, když to mám jenom na bucket a na anvil kupak. Mm-hmm. Teď sbírám všechno, krom ironu prakticky a toho no. A toho. Jak se to jmenuje? Tady to svítí, tady bude láva, ne? Někde. Krom uhlí ještě a nechci rušit. Jep, to já naštěstí uhlí neřeším. Ty jo, dneska ty diamanty. No, tak podlouhý době tak... zase. Mhm. A tak to já jsem... Has been for modifikovaný moc. OK. Tak. Je to jsou jenom emeraldy, už jsem si jako myslela, že mám další dia. To už by bylo zvlášť. A jo, tak jsou tady dia, nechci rušit. Kolik máme minut? 4 minuty? OK. A redstone, to je dobrý. Já se koupu pod sebe zase a psík. A doufám, že narazím. Jsem na tom bídně. Ale já mám 42. Nemám 3, já jdem. O tady je láva, potěžný. Tak to jsem ráda, že jsem netěžila tady u těch emeraldů pod sebe, protože to by nedopadlo dobře. Mhm. Tak můžeš klidně těžit diamanty dál, ne? Já si myslím, že to bude. Jsem na kraj kejvky, takže to tak lehký nebude, ale jdu do další. Tady bylo fakt jako velké rozdělení. Ok. A irony už taky těžit nemusím. Těším vodu. Ok, je to sakramensky velká kývka na té Ironika. Vyhodit pár. Ok, a je tu týpka. Máš už nějaké dia? Ne. Tak to je blbý. To je ono. Jako našel jsem teďka nějakou jako větší kývku, ale je tu týpek, takže... Nevím, jestli... Ale, co jsem to našel? Nechci rušit. Nic není. Zatím jedu teda no hit challenge, zatím taky, ale taky. Taky. Já další diamanty. Ok, ty teď bys mohl najít hodně diamantů, a ti toho nemusím dávat za stolik. No, říkám, něco málo asi. Nechtěla dát, ale... Došla kejvka. A na druhou stranu nemá cenu. Vodička. Já jdu zase branič mají. Kud jsem přišla, někde tady má a ne, to je voda. Slyším lávu. Vidím lávu, jsem u lávy. Kde tu to ještě pokračuje. Nechci rušit. Tak hlavně tam nespadnout. Jako taky jsem tu poblíž měla lávu a to vypadá, že jsem na nějaký úrovni, kde moc té... Ale lávy není. No, 54 diamond, kdyby tě to zajímalo. Jo, tak to si myslím, že jako bychom se i do těch furt... Tak ok, enchant úplně nestíhám. Takže to vycraftím až potom. A 39, skoro 40 levů. Ne, já jsem položil krafťák, sakra. A pojď rychle k krafti. Jestli tady mám poblíž sebe týpky, tak to riská. Nikoho jsem neviděl, hele. Čekaj, se mi prosím tě hodí za chvilku to? Hodíš mi dám knížky? Dám ti 13 dia, máš tam 53 knížek. Danky. Okay, tak s těm 13 dia mám něco udělám. Jako mám něco i víc, ale jako se pro jistotu nechám, víš, kdybych chtěl další armor znova udělat nebo tak. Jasně. Ale jsem na tom bídně s nedrvartama. Tak já jdu natěžit stromy, tak to zatím udějte není čas. Jo, jestli máš nějaké goldy, tak můžeš hodit. No mám 30, ty máš hodně goldy. Jo, tak dej, to bude jablek, okay. To bude jablečná. Já ti dám 30 goldů, 3 jablka, ty to udělej teda. Já jdu zatím ještě natěžit další jablka. Máme tady typky, Ondro, jsem ti to říkala. I po tobě. Tak jsem si... Ale no tak, co to děláš? Já nemůžu z té vody ven.
Nesmí umřít, no, Ondro, nesmí umřít tak v době. Já ještě prdá. No, stalo. Já jsem ti to říkala, že to máš udělat co nejrychleji. Já jsem mrtvá, no. Tak já jsem dělala co nejrychleji, že? No to jsem viděla, ale 4 roky kraftíš. Já jsem říkal, že mám u sebe někoho, vole. Tak jdeme další. Okej, začíná nám druhá hra. Vždycky u toho borderu strašně. To je jakože štve border. Pane na kývku, no. Beru si. Když to asi nemám. Ale pod sebe zase, tradičně. No, nic jsem neřekl. Border is near moje krávy. Běž do... Já jsem vyhodil první. No tak určitě, že? Asi tak jako, že já jsem se tam takhle uschovala. Ne, fakt já jsem ty krávy viděl jako hned, jak jsem se spotoval po spawnu dolů. Já tak já jsem si těžila stromy, já jsem neměla čas je hned zabít. Ne, asi jsme úplně stejně. Já jsme si každý vzali jednu krávu, tak jako nějak to jsem měla, já jsem si vzala 3. 3, no vidíš. Tak z těch 2 jsme si každý vzali jednu. Tam byly ještě okolo další 2. Mhm. Ty prdě z těch bříz to nějak nepadá. A nejdůležitě jsem našla asi pravděpodobně kejvku. Ok, tak při ten kejvka je přednější než nějaké krávy, že? Jo no. Ale ráda bych můžeš... našla irony. Vždycky můžeš kejvce objevit jídlo. Tak já jako jídlo nějaké mám. Já jdu pod sebe. Nebo najdu kejvku, taky možnost. Našel? Klejmy. Ne. To kejvku nepřipomíná ani z dálky. Okay. Slyším vodu hned. Možná to byla ta, co jsem tam pustil do té kejvky z vůzovkách. Irony. Kejvky v vůzovkách. Okay. Já mám plný event. Voda, to bych zakázala toto, a to je pravda, že tady moje kývka končí nahoře, jestli to tady nepokračuje nějak tam doleva nebo tak. Jako nějak to tady pokračuje. Ale nechci rušit. Ale. No tady to. To je pravda, že půjdu pod sebe, hele lidi. No a tak doporučuji ti to, jakože 8 diamantů. Tak určitě půjdu pod 4. sebe, že já bych našel třeba 2 diamanty jak minulý Londra. Či. Tak těch diamantů jsem měl minimum, ale kejvka, mé 10. Že jsi měl 23 dohromady s mojima, tak vole. No ano, tak z těch mojich diamantů jsem si udělal jako meče a diamanty. Kolik jsi udělal 10? Ten 2, normálka. Ty vole, já jsem našel že průrvu. Tak nedělám si 2, když mám málo, ne vole. Tak ono jako lepší, radši mít armor, než nemít. Čemu ti jsou 2 diamečové sharpness 2 dohromady, když to spojíš, nebo sharpness 3, když nemáš ani pořádný armor. Tak, však někdy jako lepší. Další diamanty, okay. Myslím, že jako ten armor tě jako, když tě neuchrání armor, tak tě meč neuchrání, že jako meč. No, tak jako. Ty vole. No, co se. Jsem spadla. OK. Jak tam jumpnout. Já jsem týpek do chatu, že F. Našla si těžký jump? Našla jsem těžkou průru a tady je úplně brutální jezero lávy. A kdybych byla jenom oblok vedla a kopla pod sebe, tak jsem tak v lávě. OK, já mám taky, že docela jako lucky místo teďka. Já nechci rušit. Já taky nechci rušit. Ty krásu, teď jsem dostala třeba má infarkt. A to nechci nikdo. Ty diamanty, ale... Hej, what's up? Kde jsou tedy já? Tam jsou další. Tam jsou, nevím, pro která mám být první. Tady hlavně láva. Asi nepříjemné.
Taky mám lávu. Zalepil jsem diamanty, nechci rušit. Když mi to snad dřevo nezhoří, tak... Jako diamanty úplně vedle lávy, to prostě nechceš, jako. Tak... Užáš waterbucky, zadejš to. Nemám. No, tak to je ten horší případ. No, to právě. Kytr jsem ale přehlídl diamanty právě. Ty prďo, kolik já jsem těch diamantů našel a kolik jich ještě najdu, protože já mám ještě v té průdvě asi 4 uložiště. Okej, okay, je to nestihnu, na 100% to nestihnu vyložit všechno. Taky ne. Vidím nějaká ale až... jsem relativně na blbým místě. Kolik máš 16, knížek? 16, to není dobrý. Tak lapizy už nech lapizama. Kolik máš? Mám 31. Jako nech lapizama, já bych si taky rád dal něčím na enchantovala, to jo, no. Hele. To jo, tak to je pravda, no. Ale tak jako víš, jak tam musíš se tak jako hrotit, ale ty redstone se jako taky hodí. Co? Naj, dobrý. Má mě voda odtáhla do lávy. By nebylo jo, to by úplně nebylo hezké. Blbá voda, zlá. Běž pryč. To bychom že nechtěli zažít. Udělám si ještě místo na brewing stand. Goldy, gimme. Okej, okay, goldu mám 18, to není nic moc. Je tady spadnu to lávě, už nevidím. To bych si dovolil ti zakázat. Jako já si to taky neschvaluju, ale... Ono tady je to hodně debilní. Tady to je reálně po celé průdvě skoro po podlaze, jo. A ještě se tady rozlívá ze všech možných stran. Okej. Okay. To je docela že nemilé. Bylo by fajn, kdybych prostě spadl do lávy a v ten moment by mě to portlo, jako to bych bylo hodně lucky. No tak se jako, ale nezachránil by tě to možná úplně o smrti, protože pak jako furt by si dohořívala, že? Ne, já nemyslím, kdyby ta lávy přímo spadla, to myslím, kdyby ta lávy padala. Jo, jo, to je. Ok, goldů mám sice málo, ale no, diamantů 58, je myslím, že krásné. Jsou ty, já se mi chce. Bordelý z Nier, mocha na to. Bordel. Ok, koukám, že jsi byl v dobrém bojomu. Je to možný, kraftí, jo. Kraftí enchanták, já mám kraftit rychle, no pak poprosím ty dia. Jo. Yep. Kolik jsi našel dia dohromady? 58. Ok, tak ty jsi na tom podobně jak já minulou hru. Jsme si to trochu prohodili, tuto horu. Yep. No, tady máš za sebou 28 diamantů. Tady vyhodím, že jsem dřevo. Tak já jsem happy. Mám fire aspect, už nepotřebuji nic jinýho. Nebudu se dát unbreaking. Ale mám na tom asi protection 2, tak může být. Já zkusím unbreaking, mám unbreaking helmu a protection 1 chestplate, no. Tak je jako enchanty na pytel, ale why not. Uděláš jen velkou? Já nemám Mexic irony. Jsem Mexic podcenil přípravu může ironovou. Třeba respect 1 může být. Taky mám. Tady chceš být knihovně, můžeme učit takhle a... Jdem? Jop. Tipci, Melo, tipci. Jdeme, že být papat. Co to je za tipky? Teď se mi ztratili, počkej. Dayfix, Dayfix jako mají full hápka, hele. Mě zajímalo, jestli mají full diamond, tak. Jo, mají. Možná bych tam nechodil, Andro. Ne, ale tak mám vypito, tak jdeme pryč, že? Čau. Obejdem podél borderu. Tak pojď. Stát, FBI! FBI, open up! FBI, open up! Oni mají blbé věci. Máš ho? Ale, no, tak jep, je dole. Enchanty, že na kopec. Sharpness 2, Ok, protection 2 to beru. Další protection 2 to beru. Protection 1, lepší jak moje. Lepší šip. Ok, nějaký armík ten, toho prvního týpka nemáš? Něco také hezkého? Jako, ne, máš tam luk, kdybys chtěl. Luk? To se bude hodit, bo já mám šipy, mi hodil ten týpek, takže. Jdeme emeraldy, jestli budeme asi chtít, že? To se bude hodit vždycky. Ok, pro ně skočím, že? To bychom tady ještě nechcípli, Ondra. Vidím typky, Ondro, nahoru, pojď! Je tady typek. A docela špatný, to dáme. Běž po něm, střílím.
yes. Ale, no tak, počkej, hlavu si vezmu, jo? Jestli to furt jde. Jo, jde. Počkej, ne, neber si hlavu, to nám dej regen radši. My nepotřebujeme, nebo? Potom regen? Jo, tak už to nefunguje. On tak... vypadá, že neměl to nejta. Já si proberu ty věci tady. Sharpness 3, že by byla sharpness 4. Hele, další helma protection 1. Tip Ciondro napravo. 3, necháme je fightit, necháme je fightit. Jo, necháme jim se to užít. Jde po nás jeden. Tak jeden nás nezabije. Nelo. Nelo, pojď, no snad. Možná si... Ne, to dáme. Jo. Mně možná došla strenčka. Počkej, ten týpek se tam vlevo odpojil, jdem pro něj. Jsou dva, hele. Nelo, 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 stáhnem se. Jo, jo. A tak jsem se nestihl stáhnout. Jde po tobě, Nelo. Je mi to jasný, já mám málo. Mhm. To nedám. Mě bych chtěla. Měl jste zase u týpky. Hele, byli jsme v top třech týmech, hele. Téměř. Jo, téměř, řekněme. Nebudem počítat toho týpka, co má půl sedíčka, který se někde zahrabal, jo? Takže to při tým. Jo, jo, dobře, dejme tomu. Jako v týmech, páči. Ano, v týmech jsme byli top 3, protože o dva jsou po jednou. To což už není tým, což už hrajou solo. A pátí a šestí v počtu hráčů. Když jsme stihli zabít toho jednoho růžového, tak by byl jen jeden, že? Ne, to je jediný tým, co je po dvou. A je tady někdo nahoře, no. Počkej, mě zajímalo, kde je ten oranžový. No jasně, že pod zemí. Kde je? Ale ho zabije Border chudáka. Měl šarpne štyrku, ale neměl fire, škoda. No, zabije Border za chvíli. On je méně 64? Aha, jo, vidím. Border je méně 69. Kámo, pohní se, dojde mu to? Ne. Staví se. Kámo, tak on se nazí na rychlost. To nestihne. Může za Border. No, teďka. A, cože? Ty kráso, tak ten má jako... A to zabilo? Ne, jako ještě žije. Zabila Gravel. O, na něj spadl Gravel, nebo? Jo, mám to natočené. Jako já jsem tady byla taky, já jsem to moc neviděla. Chudák. Ale tak jako dobrá hra. A myslím si, že takhle jo, dobrém to zakončení to můžeme ukončit. Okej, okay, takže pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Like, ano, napsat nějaký hezký komentář a no. A nemůžete toto video sdílet v kamarádům, ale... Ano, ano. Nebylo vůbec špatné. Jo. Ano, můžete nám se něco do komentářů a uvidíme se u dalších videí. Tady a... jak se jmenuje typek? Dej něco. S Dejkým, určitě. Ano, ano. Napíšeme. Takže jo, mějte se krásně. Jseš. Tady jo. A čau. Čau. So we